Česká televize uvádí francouzský dokument z cyklu Krásy evropského pobřeží. Slzy, hvězdy a dech. Pobřeží Chorvatska je klikaté, členité a rozdrobené do stovek ostrovů, které jsou z větší části kamenité a neobydlené. Ale poblíž Zadaru nás čeká vzácné překvapení. Pláž s jemným pískem. Jeden z nejkrásnějších ostrůvků v Chorvatsku. Možná dokonce v celém Jaderském moři. Vody u pláže Sakarun jsou tak křišťálově čisté a tyrkysově modré, že to skoro vypadá, jako by byl poloostrov umělý. Tady, na ostrově Dugi Otok, se civilizace zdá hrozně daleko. A přesto na tomto větrném pobřeží přibývá mořských farem. Chovají se tu ryby a korýši, čímž se kompenzuje jejich úbytek ve vodách otevřeného moře. Tradiční způsob obživy tak může pokračovat. Ostrov Dugi Otok leží na hranici světa, který jakoby existoval sám pro sebe. Neposkvrněná a neobydlená říše jsou ostroví Kornaty. Ostrovní království křižují lodi, přeplněné obyvateli měst, hledajícími samotu. Jejich snem je stát se Robinsonem Crusoe. Na pár hodin nebo na pár dnů. Ti, co potom nejvíc touží, mohou zakotvit na některém ze 147 kornatských ostrovů se zásobou potravin a několika dobrými knihami. A je jisté, že na moc lidí nenarazí, protože na těchto ostrovech už nikdo nežije, kromě pár pastýřů, kteří sem v létě přivážejí svá stáda. Ovce a kozy jsou hlavními architekty této měsíční krajiny. Kornatské ostrovy bývaly porostlé klečí a lesem, ale chovatelé ovcí je vymýtili, aby získali pastviny pro svá zvířata, která sežrala, co zbylo. Dnes už zůstalo jen pár zelených ploch a nějaké olivovníky. Ta hrstka domů na ostrovech se ukrývá v malých zátokách co nejblíž vody. Holá nutnost pro příležitostné obyvatele, pastýře nebo turisty. Rybaření je prakticky jediná možnost, jak tu získat potravu. Tyto vápencové ostrovy a ostrůvky byly v roce 1980 prohlášeny národním parkem. Jsou tím posledním, co zůstalo z horského řetězce, který pohltila voda před 20 000 lety. Ačkoliv byly kornatské ostrovy ve středověku obydleny, na těchto ruinách na ostrově Mana nic historického není. Jsou to zbytky filmových kulis z 50. let. Ale tyto trosky iluzí jsou výjimkou, která potvrzuje pravidlo. Jinak platí, že na kornatských ostrovech není nic falešného či uměle vytvořeného. Tohle je divoká příroda, která svůj nespoutaný charakter a krásu nabízí neomezeně každému, kdo přijme pravidla.
Můžete se jí prostě oddat, vydat se do téhle pustiny, která má tvar kamenného hada, daleko od starostí, ale také vymožeností moderního života. Říká se tu, že posledního dne chtěl Bůh korunovat své dílo a tak ze slz, hvězd a svého dechu stvořil Kornatské ostrovy. Slova dramatika George Bernarda Shawa si už sice dnes přisvojili turistické kanceláře, ale stále jsou tím nejkrásnějším popisem Kornatských ostrovů. České znění připravila Česká televize 2010.